technika. Akrobatický speciál a bojová stíhačka. Martin Šonka a Ivo Kardoš. Ve společné ukázce. Martina Šonku, led na zádech. Je přesně více dělá. A tam nic nevěří. To je na tom, co já jsem. Letoun JAS 39 Gripen na své minimální rychlosti 180 km za hodinu. Ale to extra 300 mírné nožové auto. Abyste si mohli vypítat jejich siluety. Dámy a pánové, letoun JAS 39 Gripen s vysunutým podvozkem. A můžete si všimnout nad kabinou stáhnutou sondou pro tankování za letu. Sudovité výkruty kolem Gripenu. Veliká paráda.
potlesk. Ahoj.